Čau lidi, já vás zdravím. Dnešním videu budeme hrát Bed Wars. A tohle Bed Wars je asi nějak rychle, protože nás asi hned vyrašou, ale to je jedno. A jdeme si pro nějaké irony. Jdem fakt jdou po nás. Zapne Kilauru. Ty vole, ne! Já chci srandu. No, rychle na obranu. Rychle na obranu si dáme. Nějaké jídlo, prosím, nějaké jídlo. Stejky, už jdou. Vidíte ho? Vidíte, Kilaura, počkejte. Si jde zabezpečit postel. Já půjdu k posteli. Zabezpečím si malinko postel, ať ji nemůže hned zničit. Ty vole, proč nemůžu? Proč to nejde? Už je tu, dívejte, jo? Jdeme na něj. Kajša. Ne! Jo, dali jsme ho. A zapomněl jsem říct, že budeme hrát s takovými menšími hekama. A teďkom zkusíme je porazit. Teďkom je zkusíme vyrašovat. Teďkom nás nasrali. A jdeme na ně. Jdeme, počkejte, je někdo ve středu? Bloky nemáme. Jdeme. Teda 32 bloků. Dáme si tady a jdeme na ně. Kde to je? Dobře, jdeme nalevo na jelouko. To jelouko jdeme. A mám, kdybyste si ptali, tak mám PPP Dismay a to je strašně dobře sluníčka. Dobře, na to jelouko, že? Jdeme. Takže už do něho útočí Griňák konce. Výborně. Já mám anti-knockback, mě nesundáš. Ne, to je bug, on je bug, no ty ne. Jo, já nemůžu. Dobré. Je down. A mrtvý. Dobré, jo, dali jsme ho. Teďkom nějaké ohýlovat bychom se mohli, že? Teďkom bychom se mohli ohýlovat. Jedno železo. To je tady, že? Ty železa. Jdeme se ohýlovat 4 hýlkami a jdeme dále. Jdeme na ty blučka. Ty blučka bychom mohli teďkom dát. Nebo jeden ten a jeden ten, dobře. Jdeme na ně, dáme si jeden heal, jakože takový je to menší. Ten si necháme tak a jdeme dál. Dneska si zahrajeme dvojbedwarsky a když si zahrajeme ty dvojbedwarsky, tak to bude asi konec videa a tohle musíme dát. Výborně. Tak si vybijeme Erik a jdeme na něj zase dále. Dále. Ho dáme. Ho dáme. Rychlejší běhání. On zdrhát, takže jdeme pro postel. Mimochodem hrajeme na serveru play.gameteam.cz a tenhle mi asi neuteče, že? Jestli byste mi to dali, tak to je fakt dobré. Dobré, ten je mrtvý. Dobré. Teďkom po griňáku. Ti griňáci budou obtížné. Tak na ně si aspoň něco nazbíráme. Na ně si nazbíráme healky. Nějaké zkusíme. Nevím, asi fakt nedáme. Ne, já asi nedáme, ale zkusíme je pokořit. Healky. 15 železa strange. Vy už víte, na co si budu šetřit. 15 železa to je docela levná, jako. Tak bychom teď přejdeme tady k tomuhle. Pro železo se přejdeme. Počkej, to je ten náš profil. To je ten náš jakože ostrovek. Dobré, jdeme počkat.
na Strom Parku profi. A jdeme. Už máme železo, máme na speedku a na nějaké healky. Takže, dobré. Takže, strančka, speedka, healka, healka, healka. Teďka si to tu nějak uspořádáme. Takže, dvojhýlka, speedka. Pojeme speedku a strančku. Takhle, takhle a jdeme na ně. Ti budou padat jak švestky. Ti budou prostě padat jak švestky. Uvidíte. Jdeme. Nahoru jdeme. Počkejte. Tady jsou green. Jdeme na ně. Je bychom měli dát jako teďkom. Teďkom bychom je měli dát. Dobré. Ty vole. Jdeme na ně. Ještě na pastel. 60 level. Nice. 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 GG hra. Vyhráli jsme. Takže první teda Bedwars jsme vyhráli. A vypneme si teďkom, počkejte. To nejde. S tím má problémy. Dobré? Vypli jsme si to a jdeme do nějaké arénky. Běž 2. Zase si dáme náhodný tým. Dáme si náhodný tým. Ježišmarja. Doufám, že budeme s nějakými normálními lidmi. Kteří budou nepodkopávat. Dobře, můžeme si to vypnout prozatím. Kamone. Právě se, ať vidíte skoro celé teďkom. Teďkom to nějak nevidíte, že? Takhle by to mělo být super, ne? Jo. A teďkom jdeme tak. Dáme si takhle. Takhle si dáme. Ne, tohle. OK, jdeme. Jdeme si pro naše irony. Děkuji. Dobré. To asi chtěl postavit on, ale OK, nevadí, nevadí. Dymová hra. Dobré. Jak si to pošefíme. OK, Lauru si ještě nezapneme. Jdeme na ně. Tam tohle bychom mohli zabít, že? To jsou 2 dokonce, ale... oni nemají žádné věci, takže to je v pohodě. To je v pohodě, to jsou moje goldy. To jsou moje goldíky. 9 goldů, vynikající. Takže... Prosím, ještě jeden gold. Dobré. Hej, prezente. Oni jdou na nás ten gamer. Gamer jde na nás. Výborně. Yes, ještě, že jsme měli ty kritiky. Jinak bychom vážně nedali. Tohle. Počkej, luk. Ne, tady je luk, že? Ježišmarja. Tady je luk, že? Za 8 a šíp. 1 zlato. Dobré, jdeme na ně. Zase ten gamer. On furt na nás bude chodit, hej. Ale já jsem ho vystřelil krásně. Krásné kombo dostal. Krásné lukem kombo. Jde to zkusit na greenka. A já mu jdu pomoct. Já mu jdu krásně pomoct. A teď jdeme finále. On je mrtvý, že? Oni mají mrtvý, že? Nevadí. Oba dva jsme zabili, to je zajímavé. To je dobré. Tohle je nebo dáme si dobré, tohle je rychlá hra, což asi bude. Dali jsme ho 1 APčko. Dobré, tady skoupíme rychle Lektvar. To ještě, že tady byl ten Lektvar. Jdeme ho vystřelet. Jdeme ho normálně zničit.
Ne, on má meč, dobré, dobré, rychle ho jdeme zničit, rychle ho jdeme zničit. Rychle, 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 rychle. Vyhráli jsme? Vyhráli jsme! Takže to byla rychlá hra, tak ještě si dáme jednu hru a to bude fakt poslední, nevím si, poslední hru. Zase náhodný tým si dáme, doufám, že zase budou nějaký normální, to byl docela dobrý, akorát, že jsem je všechny zabil, ale ok. Příští video bude z Skywars a to budeme taky jaký a potom to další video bude zase z Bedwars a to dáme další kola, akorát, že bez heků. Abyste zase neříkali, že hraju jenom s hekama a neumím bez heků. Jak daleko je střed? On je blízko, co melu? Jsi prokrumpáč. Jdu do středu, to je všeho nebyl blízko. To je dobré, máme to. A jdeme je zničit už. Jdeme je zlikvidovat. Zapneme Kilauru už. Zapneme už Kilauru a... Kaj mají tu postel? Jdeme je zkusit zničit už. Jestli to dáme, tak jsme fakt dobří. Nikdo tu není. Můžeme ho zabít. Kaj je postel, ne. Dobré. Ne, kaj je to postel. Jo, tady by měla být, ne? Jo, ale kaj je postel. Kaj je postel? Ty vole, kde je postel? Ne, ty vole. Jdeme gol. Jsme, kde je ta postel, vole? Neví o nás. A tam byla ta postel. Tak já ho neviděl, tak já jdu jenom už vyvraždit s Kilaurou. Krásně. Dali jsme ho. Krásně jsme je dali na pohodu. Nějaký auto armor si dáme. Počkej, jestli slyší to moje sestru, tak co mám. Je pěkně blbá. Dáme, dobré. Ty vole, sklopni. Dobré, jdeme. Ty vole, dobré, jdeme. To se postavíme do středu. Ty vole, ne, buk. Tak si vnu takovou Kilauru. Zase si zapnu, jak budu moc. Dobré. Dobré, jdeme. My jsme gríňáci, že my jediní žijeme. Jdeme na rady. Na rady jdeme. Kde jsou radiáci? Asi tady, že? No. Tady jsou, že? No. Ty vole, stavej, ne? Dobré. Jak to nefungovalo. Dobré. Doufám, že to jsou lidi, ne? Ne, to jsou jelouka, hej. To máš. Oni jsou vedle. Čo robíš, hej? Oni jsou vedle. Dobré. Ne, já nemám Kilauru, ale zabil jsem ho i tak, ne? Dobré. Tak už si chci vnout. Dobré, já ho tam nechám, to bude trápit. Dobré, spadl další. Už je jenom jeden tady. Pojď. Dobré ty. Takže, vyhráli jsme. Nice. A tohle, to by bylo z tohohle videa vše. A já se loučím a čau.